on est dans un mauvais sens. Kámo, jak jsem střelil jako do toho deštníku ten první shot. Vy to nic nemá, ty k***** edity! Však to je druhý už p***** drž hubu! No, já jsem to říkal. Nikde píše do chat, p***o, halo! To máš na sobě sumer, správně. Takže 200 botů na streamu, ty p***. Jak jebe ti? Se něco zeptám, až jim drží p***. Chatu. Pocám to byste, vidím, že zase uráží svůj chat. Já však, to, mi jde nejlíp, že? Máš díky ním 100k měsíční a budeš je urážet? Nice. Já samozřejmě. To vypni, keď se ti to nelubí. Hm? Robin je to vysvětlil. Ale jako má pravdu. No, jako má pravdu, no. Dělej, vypni to. Ale jako má pravdu, no. Dělej, když se nelíbí, tak to vypni. Ale ne, mě to vypnout. Co to dá za fistika, dezert? Dobrý zmetku, dělej, jedem. Kam sem však jedem, ke kostce? Proč? Před tmhle, ale... Ten airdrop, vole, pojď. U toho airdropu bude. Jo, jsi... vidím, kida! Tyžiš. Spamatuj se už, k***a. Kde vidíš kida? 49,50. Oh, ty p***o, však ani nestaví. Ty p***o, co seš d***in, hova. Ne, on padnul. Violete! Kam seš k***o? Kde je, vole? Letí, p***o! A nevidím. Vole, už u toho starého lootu. Jsi hrozně vytočený, boostbenda. Jsem totálně dneska. Je 80, vole, do p***o, něco dělají. Doháním ho, doháním ho, doháním ho. Vyletěl, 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 vyletěl! To zabiješ, vole. Dead! A nic neměl. Nazdar, Scar. To byl šitoneček, takzvaný. Šiton. Kam to, jak je tady vysoký ta turbína, jebky? To až kam vede, tady ten tunel. Někdo střílí do kostky. To je hrozně hluboký, kámo. Tady do tý máme. Ježiš, please. Já jsem asi tak věděl, že to řekneš. To je jak macocha, ty vole. Tam se dobrodruci ztrácej. Aha, jak to má. Drž p***e, žihle, že to je cringe, kurde, to říkáš pořád, takový s***e. A směje se tomu jenom ty, ale. Jo, a je retro se směje. Tak retro, ale vale, s černo bylo, že jo? Aha. Dostal se podívat, jaký máš ho ruce. No. Jak nějaký zasraný pavouk. Jak nějaký zasraný pavouk. No, retro koukám, retro koukám, a co teď? No, to si podívej. No, co mám dělat, koukám. No, vypadá, že nějaký zmutovaný pavouk, no. Kamo, podívej se na sebe, a normálně bez prdele řekni, jsem normální zdravý kluk. Dělej, jak ti to pustá. Dělej. Ten obyčejnej, zdravej 16-letý klučina. Tak je to. Dělej. Ten ani ty nemůžeš říct normálně. Jsem obyčejnej. Dělej, jsem obyčejnej, zdravej klučina. Jsem obyčejnej, zdravej klučina. No, to zvímo. Hej! Vystřel, kida. My jsme Venom. To je vlastně cringe, že p***a. A mě bolí ruka levá. Au. Přesto píšeš přes IDOS. Kamu, co meleš, Sebastiane? Přesto jsem o tobě jak 5 zpráv a z IDOS jsou samý mrtky. Spamatuj se. Jeď! Dobrý vyhul. Obuju. Tebe to nás cucná. Dobrý, a jsem tam. Já jsem na školní. Já jsem zrovna vykoukl z okna do p***y. Jaký má jazyk a zuby?
mobil, to takhle řídíš i RL, ty p***. Tak to stane. Dobrý, že já vystupu, to je extrém toto. Dělej, pojedeme fighting borci. Však kdo? Dintiška malá. Už ho odpráskli. To fakt? Já nechápu, proč mě přidali, proč, no to podle mě přidaj. Podle mě přidaj to, že ten Carnage bude mít edit styl, jakoby i jak vypadá Irelo. Vedu a vypadni. A jak spendi. Kurva, přestaně boxovat. Box like ryba. Kam kde střílí? Čpozopy. Pusta, pojď sem, čum. No. Čum, tady to je nahitovaný, skočíme tam, jo. Pojď, jdem. Nice. Další. Tam je bazooka, ale to je jedno. Důležitě, že když mi přežije. Tak jo, to je nějaký romantický film? Oh, on má čáčku. Ne, bacha, ty píše, jak mě nezabal teď. Je ta bazooka poslední vzala. Tam vzadu, vzadu, ještě trochu vzadu byla, ještě víc vzadu. Já vidím. Mám jeho peníčku. 40? Jo, to pade. Jo, kamo. Baka! No, dobrý, dostal jsem bombu. Dobrý, já jsem dostal, já zbranu. Pod sálem! Ještě mám jedno. Nice, chili. Čo, myslím, ať jsem bazooku a budem chillovat. Pojď tě ready boost, já budu boxovat, jim se jak ho uvidím. Ok. Už ryb, dával jsem kounu, má tady kounu. On nejde z boku ten zm... Nejde. Krakila jeden. Druhý u mě! Stopa! Ne! Nice! A druhý je krak, ne, dituj, má čáčku. Bylo to krásný, kdo zabil. Ty p***o retro, to je dej mi ten spas! Okamžitě, ty k***e! Já jsem dal 189, ledice p***e. Já, to je. Dělej ještě jednou strikně. Dělej! Ne, počkej, otevři pusu. Aaaa. Co travel s railgunem trosky. Bacha do další, jo. Jo, já vidím. Šatropy. Ale jakože jdou, to je jejich. Bacha. Neprojebou dvě. Kamu, vyběhnem to. Kamu, nahoru nebude vybíhat, bacha, bacha. Jdu! Ty máš dáš? Ne! Já stahuj. Kam jsme zajebali snad lidi všechny, co mají bazuku, ty dobře, třetí bazuka nebo čeme ta. Mě to nevystřelilo. Ne, utíkej, bacha. Pojď sem a... Ty taky ne, p***o. Ty taky ne. Mám dalších 5 použití na bazuce, počkej. Kam tady máme 3 bazuky. To je poslední týpek. Ajo. Vpradu, high ground. Počkej na mě. Ať neostaneš bombu, vola. Rychle to. Ježiš, to je jak p***a.